Zdravím všechny diváky Českolipského magazínu. 14 dnů uteklo jako voda a my pro vás opět máme to nejnovější, co se ve městě událo. Zaprvé vám prozradíme, jak to vypadá s výstavbou obchvatu České Lípy. Česká Lípa zorganizovala pro své občany veřejné setkání k plánovanému obchvatu. V kulturním domu Krystal se tak mohli zástupcům města a také ředitelství silnic a dálnic zeptat na vše, co se této stavby týká. Tato stavba je tady očekávána už hodně dlouho, vlastně obchvat, o něm se omluví od roku 87. Potom byl v roce 2012 tehdejším panem ministrem Bártou zaseknut a dnes vlastně ta část silnice, která by měla být obchvatem, vede od nikud nikam a teď už se schyluje k tomu, že příští rok stavba začne. Hotové není v tuhle chvíli nic, kromě první etapy v Sosnové, ale je na spadnutí výběr zhotovitele na druhé etapě Dubice Dolní Lipchava, kde předpokládáme, že přes zimní období vybereme zhotovitele a příštím roce v pololetí bychom rádi zahájili práce. Letos přes zimní období počítáme, že budou probíhat přípravné práce jak na odstranění vegetace, tak na přeložkách hlavních inženýrských sítí. Obchvat má zejména ulehčit obyvatelům města, kteří v okolí silnice 1/9 žijí od tranzitní dopravy. V současné době většina dopravy projíždí centrem města a v exponovaných hodinách, kdy se vlastně rozjedou všichni z průmyslové zóny, tak opravdu město je zacpané ze všech směrů. Je to prach, hluk a já bych přála všem občanům České Lípy, aby se dočkali přívětivého prostoru a oddychli si od toho. Ti, kdo dorazili na diskuzi do kulturního domu Krystal, měli spoustu otázek. Mě by jako občana České Lípy zajímalo, kam se to za těch 30 let, co to poslouchám jako odmala vlastně, co jsem malý dítě poslouchám, že by obchvat, protože pro každé se to koná před volbami. Tak teď by mě zajímalo, jestli to je stejné, jako to bylo těch x let předtím, nebo jestli se něco teda opravdu skutečně hne. Chtěla bych zjistit, když se vlastně ten obchvat bude stavět a jestli bude pokračovat hlavně i ten další obchvat z Dolní Lipchavy směrem na Nový Bor, protože ta situace tady ve městě je docela složitá a těch aut tady na Česká Lípa Nový Bor je docela velké množství a samozřejmě ten obchvat tomu hodně pomůže, pokud to nebude přes Českou Lípu. Já si myslím, že současná situace v České Lípě není zapříčiněna úplně absencí obchvatu, ale tím tranzitem vlastně Dubice směr sídliště a tomu asi obchvat úplně nepomůže. Neříkám, že by obchvat úplně špatně, ale necítím úplně tu potřebu ho tak akcentovat a nemyslím si, že by měl být postaven za každou cenu. Jak jsme už zmínili, etapa z Dubice do Dolní Lipchavy by se měla začít stavět v příštím roce. Plánování poslední části, která povede z Nového Boru do Dolní Lipchavy, ale narazilo na překážku. Ředitelství silnic a dálnic totiž nezískalo výjimku ze zvláště chráněných druhů rostlin a živočichů. Chyby v projektu chce proto opravit a chystá se podat žádost o výjimku znovu. Druhou reportáží navážeme na minulý díl Českolipského magazínu, jelikož naše kroky povedou opět do Jiráskova divadla. Donedávna viděli rekonstruující se prostory Jiráskova divadla jen dělníci, představitelé města a novináři. Minulý týden se ale Centrum kulturního života otevřelo také veřejnosti. Zorganizovali jsme den otevřených dveří, protože samozřejmě lidé jsou zvědaví, jak pokračuje rekonstrukce Jiráskova divadla, takže po celý den si mohli Jiráskovo divadlo prohlédnout, vidět, jak rekonstrukce pokračuje a myslím si, že po těch jednotlivých prohlídkách se dá říct, že lidé jsou spokojeni, že jsou nadšení a jsou v očekávání a já věřím, že to konečně dotáhneme do konce, protože opravdu těch komplikací s tou rekonstrukcí bylo mnoho, ale všechny se překonaly a já jsem ráda, že už se to trošičku chýlí ke konci. Na prohlídku se museli zájemci zaregistrovat na konkrétní čas. Poté si je už vzala do rukou průvodkyně. Prohlídky jsou komentované, aby lidé měli představu vlastně, v jakých prostorách se nacházejí, takže ta trasa byla přesně naplánována, aby byla okomentována, ale také, aby byla bezpečná, protože jsme přece jenom na stavbě a pro dnešní den jsme v těch prostorách zastavili vlastně veškeré práce, aby se lidem nic nestalo. A děvčata, která jsou určena pro provádění Jiráskovým divadlem, tak jsou nainstruovány. Vynechali jsme prostory, které ani do budoucna nebudou zpřístupněné veřejnosti, takže šatny, technické zázemí, ale jinak jsme v podstatě prošli veškeré prostory, které budou k dispozici návštěvníkům divadla i po jeho otevření. Na prohlídku dorazilo zhruba 250 návštěvníků. Ještě nejsou hotové, ale i tak se mi to moc líbí. Potěšilo mě, že se vrátí ten původní lustr, protože si myslím, že je unikátní. A líbí se mi to schodiště.
jak od Santýnyho. Zatím si to nedovedu ještě úplně představit, jak to bude vypadat. Myslím, že jsem naposledy byla tady v divadle v roce 2018 nebo v roce 2019, teď přesně nevím, ale určitě nějaké představení navštívím. Je to krásný, hrozně se těšíme, protože tohle nám tady opravdu chybí. Strop a prostě to hlediště bude odevšad vidět, to je úplně úžasný. Prohlídka probíhá velice příjemně, zájem je velký, občané Lípy odcházejí poměrně spokojení, divadlo se líbí. Nejvíc zájem je asi o osvětlení na sále a o to, jak bude divadlo fungovat a kdy bude otevřeno. Bohužel ještě úplně přesně neznáme datum otevření divadla. Zatím máme jenom naplánováno jaro roku 2023. Prohlídky probíhaly od 10 hodin ráno do 8 do večera. Na návštěvnost si radnice nemohla stěžovat, protože prý měla skoro plně obsazeno. To bylo z dnešního magazínu vše. Zbývá mi vás ještě pozvat na tradiční běh Českou Lípou neboli City Cross Run and Ball, který se koná už tuto sobotu. Přijďte si zaběhnout a možná se společně uvidíme. Tak na viděnou.